Musím přijít na to, jak vrátit Luboška zpátky. Stopni to, kurva! To je super plán! Ty brďo! Tak kámo! Tak to jasný teda! To se máme kurva chytrý! Let's go! Oh god! Ty brďo! To je ono! No, Lubošku! Napiš se! Obdita, mangalenge mukte pia, swadnai ragdata ma, whisky, cola i tequila. Já zdravím všechny milovníky hoven a sraček. To nebyla svěcná voda a je tady se mnou Lubošek. Dobrý den. Ura! Takže dneska si dáme ochutnávat jak svině. Prvním kvalitním produktem jsou těstovinky od maminky, chlape. Takže Lubošku, vem si lžíců a mrdni si do držky. Pojď. To je vidlica. To je vidlica, dámy a pánové, spletl jsem to. Počkej to, jo. Dalším produktem tentokrát pitivo je skroumený elixír Mystický dragon. Vem si papírový brco. Ten kapristan je taková mrt. To je fakt dobrý, tak. Počkej. A napij se, Lubošku. Je to sladký jak mrtka. Děkujeme za recenzi, Lubošku, jdeme na další produkt. A dalším produktem je Birel Active, méně cukru, limetka a citron, nealkoholické osvěžení. Tohle není reklama, vylište vám za co? Musím použít moje zuby. Ne, otevři to. Ty máš to otevřu, Luboši. Ne. Mikrofon. Ne, To prdele, vole. Ty jsi mi dala až vole do hltanu do píči. Čurák, vole. No, máš to něco říkat, ty kokot. Ty mi to dal prostě ty jsi mi to dal do hltanu, vole. Hotovo, Lubošku. Jdeme na to. Dej ten střih, jako že jsem to udělal já, ty kokot. No. A tak Ježíš, a teda Lubošku, ty jsi tak hrozně šikovnej, fakt. Jsem na to hrozně pyšnej. Je to delikatesa, Luboši. Ano. A já děkuji, že jste se podívali na prvním dílu Jdeme srát dvojky. Loučí se Gregory a samozřejmě taky... Haha. Jo, taky Luboček. Ahoj! Jsem se málem poblil. Whisky, cola i ratia, arieta me pia, el love soro de marati, same piaule, si me ronje kodo šavo.